Ahoj, já jsem Černodan, zdravím vás z Chebu. Dneska máme pondělí 5. června 2017, toto letí. Svátek má Dobroslav. Znám, vlastně neznám žádného Dobroslava. Tak uvidíme. Třeba jednou nějakýho poznám. Ale zítra je Norbert. A jednoho Norberta znám, ale to nebudu předbíhat. No. A vrátil jsem se z víkendu, ale ještě než vám o něm budu vyprávět a taky budu vyprávět o dalších zajímavých věcech, tak uděláme unboxing. A bude to nejrychlejší unboxing v dějinách. Tak to bychom měli unboxing. A teď vám budu vyprávět o víkendu. Totiž zajel jsem si nazbírat inspiraci do Podkrkonoší za svým kamarádem Milošem. Nazdar Miloši. Tak nějak jsme debatovali a dumali a zjistili jsme, že nám strašně moc chybí natáčení filmu. Teda hlavně mě. Protože totiž já jsem vlastně filmový režisér, který zrovna kreslí komiksy. No, co mám dělat, když prostě mi nikdo nedal zakázku na velký, vysokorozpočtový, trikově náročný akční film. Proto se tady pořád točí hořký komedie. No. No a už jsem dlouho v podstatě nic jako hranýho nenatočil, i když jsem se o to snažil. Poslední můj projekt westernová šílenost, která se měla jmenovat Houby nosí smrt, skončila nedodělaná. No a nějak jsme se usnesli, jako plkali a zjistili jsme, že nám chybí prostě natáčení a že by bylo fajn sfilmovat aspoň moji povídku Prdel. To je povídka o prdeli, kterou jsem napsal asi před rokem. Až tady to kecání dokončím, tak vám ji tam dám jako bonus, jako audio knihu, abyste si to mohli poslechnout. No a tam jde v podstatě o to, že je třeba proto vyrobit nějaký rekvizity a tak jsme se domlouvali, jestli by starosta té vesnice, kde Miloš bydlí, nebyl svolný k tomu vlastně předělat na chvilku celou tu vesnici na vesnici, která se jmenuje Prdel. Až uslyšíte tu povídku, tak to pochopíte. No, a jak jsme se tak bavili o tom filmu a tak, tak jsem přišel i na to, že vlastně jsem zakopal spoustu dalších projektů. Víte, vždycky jako plánujete hromadu věcí a plánoval jsem i nějaký takový post-apo filmy, který by se hrozně dobře natáčely, protože mě napadlo, že vlastně tady v Čechách je strašně moc skvělých rozpadajících se objektů. Jsou to celý komplexy, já nevím, třeba v Dymokurech, to je celá nějaká fabrika s vlastní vlečkou, kde by se natáčely skvělé věci. Je tady prostě spousta lokací a stačilo by prostě jenom objet těch pár lokací a na každý lokaci natočit kousek a máte výpravný postapokalyptický film skoro zadarmo, což mě strašně lákalo. No a když už jsme u toho post-apa, bohužel jako tady z toho natáčení sešlo, protože sice jsem měl nějaký náměty, ale nebyl čas, nebyli lidi, co pak lidi by se našli, no. Nebyly peníze, a co pak peníze? To by bylo v podstatě zadarmo, jako tohle to by nic nestálo, navíc dneska žijeme fakt ve skvělý době, kdy v podstatě si můžete film do kina natočit úplně zadarmo. Prostě vezmete foťák, a to Full HD naprosto stačí, nepotřebujete žádný 4K, 3 prdeleka a já nevím co. Prostě Full HD fakt stačí, jako to je docela dobrá obrazová kvalita. No a v podstatě opravdu můžete si zadarmo natočit film, stačí kamera, teda foťák, mikrofon, to všecko mám. A hlavně lidi. A hlavně čas. Čas je to nejhorší položka. Čas opravdu nemám.
co se týče nějakých vizuálních efektů, to už taky není jako problém, nebo vlastně já si myslím, že filmy nepotřebují vizuální efekty až tolik. Vizuální efekty jsou kořením, jako nemělo by to být takový to hlavní. Důležité je prostě ten příběh a jestliže máte dobrý příběh, tak můžete bez vizuálních efektů natočit skvělý film, klidně i sci-fi. No a většina těch filmů prostě ztroskotala na tom, že jsem neměl čas a i když by to byly hrozně laciný filmy, jako levně udělaný, ne laciný jako námětově, ale ty filmy by byly prostě strašně levně udělaný, tak stejně jako potřebujete nějakou dodávku na ty lidi, potřebujete kostýmy, potřebujete těch pár rekvizit a je to fakt třeba 14 dní intenzivního natáčení. A to prostě fakt musím si vydělat hodně peněz, abych si někdy našel třeba 14 dní času a mohl tomu věnovat jako a natočit fakt nějaký film a pak ještě třeba 3 neděle stříhání, protože to stříhání taky není zrovna legrace. No, ale nicméně, ten filmeček Prdel, to je krátká povídka, to by byl tak 10minutový film a myslím si, že by se dal natočit docela dobře během, nevím, pár dnů a aspoň takovýhle malý filmeček bych si udělal. Když už ne velký celovečerák. Ale jako, to jo, no, plány na filmy jsou, to je hlavní. No, nicméně, když už jsem se zmínil o tom post-upu, tak kousek od Miloše, což je stará paka, nová paka, je takový skvělý Army Shop. A protože se blíží post-apo festival Junktown, kde budu dělat orga, jako organizátora, který je někdy, nevím, 24. v sobotu, nevím, června, nevím. Těším se hrozně moc na to. Měl bych tam uvádět amatérský hudebníky a jo, tam bude taková stage a každý, kdo bude chtít, tak si tam může zahrát, co bude chtít. A já bych to měl jako takový ty hluchý místa vyplňovat tím, že tam budu hrát, budu mít takový ty skvělý rovnátka, počkejte, to vám ukážu. Ale ne, zrovna teď musí být, jo, tady jsou. Budu mít takovýhle rovnátka, protože to je velice post-apo, to vypadá velmi post-apo. Jako není to, ani v nejmenším to není sexy, jo, prostě jestli chcete udělat dojem na nějakou slečnu a naučíte se hrát na foukací harmoniku a na kytaru zároveň a chcete pak předvíst Boba Dylana, tak to nedělejte. Protože tyhle rovnátka jsou těžce antisexy. Fakt jako žádný ženský se to nelíbí. Už po večerce. Takže budu mít takovýhle rovnátka, tam se to snese, protože je to postapo a člověk musí vypadat dost postapo a tyhle rovnátka vypadají hodně postapo. Takže se tam takhle trochu ozrůdím. No a současně, jak jste viděli v úvodu tu plynovou masku, tak tu si tam vezmu taky. Jako součást kostýmu, protože tam to patří tak nějak k dobrýmu bontónu. Vypadat strhaně a se všema těma brejlema a všechny takový ty výbavičky a blbosti. Tak to jsem v tom Army Shopu nakoupil, tak se těším, až to tam použiju, až tam si člověk trochu zablbne. Ale budu tam hlavně pracovně a jaksi jako ork, nebo no, dávat to tam dokupy. Co to melu, nebudu to tam dávat dokupy. Budu hrozně rád, že mě tam Jakub Krásnej vezme a že si to budu moct trochu užít a že prostě budu moct pomoct, jak jen budu moct. No. A není to placená reklama. Ten Army Shop je fakt dobrý, to vám potvrdí skoro každý. Je to kousek před novou pakou, myslím. Myslím, že to je nová paka, teď si nejsem jistý.
a nebo starou pakou, nevím, před nějakou z těch pak, oni jsou vedle sebe. Když jedete od Jičína, tak je to tam chvilku předtím a je to hrozně vtipný. Týpek, který to vlastní a prodává tam, je dvojník Sylvestra Stallona. Ale naprosto, naprosto. Jestli chcete vidět Sylvestra Stallona a zadarmo nakoupit různý takové věci na čundry a vojenské věci, já jako nejsem žádný militantní typ. Jo, já to nemám rád, já jsem docela pacifista. Ale jsem čundrák, rád čundruju a prostě ty věci jsou praktický a jsou fajn, různý takový ty brašny, koupil jsem si tam spacák, který používám a tak dál a tak dál. Takže z tohohle hlediska je to skvělý a hlavně ten týpek, to je Sylvester Stallone. To je prostě brácha Sylvestra Stallona. Takže jestli chcete vidět Sylvestra Stallona a nakoupit věci na čundr, spacáky nebo takové věci, to jeďte tam. Ale za levno, že jo, to jsou použitý nebo takový ty vyřazený věci z armády, ale má tam i nový, no. Nic, hele, nejsem fakt tím placený, jenom jsem z toho nadšený a je to fajn, fajn věc a v podstatě je tradicí, když za Milošem jedu do toho Podkrkonoší, tak se tam zastavím. Tak. Jinak, když jsme u toho Postapa, tak je to takový hrozně oblíbený téma, každý si to Postapo představuje dost podobně. A vlastně já jsem na to navázal, nebo vlastně teď docela tím žiju i z jednoho důvodu. A to je tahle knížka, Den Trifidů, už jsem vám o tom povídal, že jsem to začal číst. Už jsem někde, kousek. Jsem se dostal docela daleko. A v podstatě je to takový, ne přímo post-apo, ale takový apo, jako je to prostě o tom, hele to, většina z vás to asi četlo, ale, ne, žalba. Ale já to klidně vychválím dál do nebes, protože ta knížka je super, sice je už na ní znát, že byla napsaná v roce 51, chvilku po válce, a je taková konzervativní v některých místech. Dneska, kdyby se to psalo v dnešní době, tak se to napíše trochu jinak. Ale je to fakt super a je tam skvělý nápad s těma Trifidama. Trifidy jsou skvělý stvoření, myslím si, že patří mezi jako asi fakt na nějakou špici žebříčku mezi nejkultovnější a nejlepší science fiction stvoření, protože Trifidi jsou fakt super. No, ale současně se tam i vlastně začíná, jako je to začátek nějakého postapokalyptického světa, kdy vlastně přes noc většina lidstva oslepne, v podstatě skoro 99% lidí oslepne, možná ještě víc. A teď se prostě společnost postupně hroutí, vlastně docela rychle. A místo zombíků tam máte prostě slepí lidi. Takže je to taky fajn a vlastně asi bych řekl jedna možná z prvních knížek, která vlastně tohle téma takhle nakusuje, to postapo a tak. No, kdo ví, kdo ví. Zas nejsem literární historik, takže to se mi hrozně líbí. Sám jsem chtěl napsat nějaký postapo, protože dlouho jsem nic už nenapsal většího, naposled Kejdu, což vlastně je taky postapo, preapo a postapo. A velká část tý Kejdy se odehrává už jaksi po katastrofě, takže je tam docela postapo a hrajou tam hlavní roli zombíci. A zombí srny. A o víkendu jsem slyšel štěkat zombí srnu. Je to skvělý. Naprosto doporučuji někdy jít do lesa na čundr, takhle v létě, a poslouchat štěkot srn, protože srny štěkají jako psy. Je to malinko jiný, ale o to je to strašidelnější. A ten strašidelný štěkot, až někdy v lese uslyšíte, budete si říkat, jo, to je jako pes, ale je to trošku jiný, tak to jsou srny. Srny jsou strašně strašidelný stvoření, fakt jakože jo, děsivý. Mám rád srny.
No, takže užil jsem si i srní štěkot o víkendu. Vlastně, když to tak můžu probrat, tak... No, nebudu přeskakovat. Takže plánoval jsem po Kejdě napsat nějakou fakt jako echt post a pověc. Dost jsem to promýšlel, už mám i pár návrhů, ale asi to všechno zavrhnu, nebo vlastně už jsem to zavrhnul. Já jsem totiž chtěl se na postavu podívat trochu reálně, jak bych to řekl, střízlivějšíma očima. A tyhle nápady jsem měl vlastně po druhém Junktownu, po tom festivalu před rokem, co byl. Abych ještě řekl, co je Junktown. Junktown je vlastně, je to kousek od Prahy, teď nevím přesně, Bratronice nebo tak něco, nevím přesně tam. Je to na raketový základně, taková jako uzavřená oblast. No a tam celý víkend prostě si lidi hrajou na postapo, ale pozor, je to drsný, je to 18+, všichni podepisují revers, že když se vám tam něco stane, tak prostě je to na vás a jezdí tam fakt šílený auta. Prostě představte si, jako kdybyste vstoupili do světa šíleného Maxe. Všichni si na tom dávají fakt záležet, mají skvělý kostýmy, je to prostě fakt hrozně vymakaný. Je tam celý městečko a jsou tam koncerty a je to prostě opravdu post a po jak vyšitý. Tam by se normálně dal natočit film a myslím, že letos tam i nějaký film točit budou. Tak se na to těším. Jako samozřejmě taky mě to napadlo. A je to naprosto skvělá věc, jako fakt si to užijete, no, nevím, jestli se tam dostanete, protože ono je to pokaždý plný, ale fakt je to super a je to prostě naprosto jako volný a v podstatě si tam skoro můžete dělat, co chcete, jo. Je to prostě fakt správně drsňácký a tak. A fakt se mi líbí, že je to prostě opravdu pro dospělý, takže to jo, já nevím, minule tam sprchlo, hrozný slejvanec se strhnul a všude byla voda. A nějak jsme se začali nudit, tak jsme do rozhlasu, protože tam jako je rozhlas, často se tam pouštějí písničky z Falloutu, ten bych si taky zasměl někdy zahrát, 4, docela mě to baví. Tak tam hrajou prostě takový ty z těch 50. let, takový ty písničky falloutovský. A tak jsme začali blbnout s rozhlasem, prostě skrývali jsme se pod střechou, začalo pršet, no a začali jsme si vymýšlet naprostý blbosti a Jakub mi říkal, říkej jim tam ještě něco, říkej, ať se nenuděj, tak jim tam něco ještě povídej, tak jsem říkal, no a teď se tady strhla britka v blátě, dvě slečny už jsou promočený tady, prostě bojujou a už ze sebe strhávají šaty a teď jsem to živě popisoval a kde to je. No a tak jsem si takhle jako hrál s fantazí a pak někdo přiběh a říkal, hele, oni se tam fakt jako srocujou lidi, prostě chtějí vidět ty zápasy v bahně a tak dál. A naprosto spontánně, jenom na základě tady toho žvanění do rozhlasu, tam opravdu začali lidi fajtit prostě v blátě a začali tam fajtit i slečny a některý byli nahoře bez a prostě jo, bylo to prostě fajn, dobře se to povedlo, pak už tam byl fakt chumel lidí a prostě zápasy v bahně jako měli velký úspěch a vznikly úplně jako z legrace, takže fakt jako fajn festival, těším se na něj. Uvidíme, jak to bude letos. No, doufám, že si to podobně užiju jako ten loňský. Teď bych měl dělat dost zajímavou práci, to je, jak jsem říkal, navádět lidi, aby si zahráli, co chtějí na té stage, co tam bude. No. Nicméně. Plánoval jsem po loňským Junktownu, že si napíšu, protože mě to nadchlo, že si napíšu zase nějaký postapo. Fakt jako postapo román. A začal jsem to promýšlet, začal jsem si dělat i mapu a plány a chtěl jsem to vidět jako z hlediska asi,
nevím, nějaký jako pravděpodobnosti, ale ne zase tak reálný. Zkrátka, šlo mi o to, že když se stane nějaká katastrofa, tak lidi zase často velice rychle navážou na to, kde skončili. Dost dobře o tom třeba mluví světové války, protože to byly docela jako katastrofické záležitosti a ty ukázaly, že lidi jsou schopní zase tu svoji společnost docela rychle obnovit. Jasně, mají z toho traumata a některé národy se pak 100 let potom omlouvají a některé témata jsou velice citlivý a dost se to otiskne v literatuře a tak jako vůbec. Podívejte se na to, jak třeba druhá světová válka se podepsala na dalším vývoji společnosti. Do dneška to jako můžeme vidět. Třeba když si Bernard dá na reklamu jako, já nevím, černá dvanáctka a dá tam k tomu tu pin-upku černošskou, tak je problém. Prostě dneska je společnost extrémně citlivá na to, na rasismus a tak. Což když se podíváte na dílo před druhou světovou válkou, na to, o čem se psalo a tak, a jak se psalo, tak tam to vůbec jako nějak moc neřešili. Když se podívejte, jsou slavný takový ty odlady, ten kocour Mikeš a tak, jo, s těma cikánama a tak. Takže to se prostě neřešilo a bylo to v celku OK. Což neříkám, že je dobře. Ale prostě dneska myslím si, že ta citlivost je až extrémní. A to jako není nějak jako špatně nebo dobře, to je prostě daný tím zážitkem té druhé světové války. Takže proto Bernard byl popotahovaný za takovouhle ptákovinu, i když vlastně jako by klidně mohlo být. Já si nemyslím, že by v téhle reklamě bylo něco špatný, prostě černá dvanáctka, no jo, no tak černoši jsou černý, nebudem dělat, že prostě černý nejsou, jo. To samý, viděl jsem reklamu a dá se k tomu vlastně připodobnit, červený ale, je to taky pivo, tak red ale, reklama na nějaký český red ale, a na tom plakátě byla zrska. Prostě má zrzavý vlasy, jako červený, a kdyby, nevím, kdyby prostě ta druhá světová válka nebyla o rase, ale o tom, jaký kdo má vlasy, tak asi by třeba černá dvanáctka nebyla takový problém, ale problém by byla prostě problém by byl červený ale, jo. Takže to jsou zase takový jako paradoxy, ono se to zase časem trochu třeba uklidní, kdo ví, mě osobně jako nevím, neříkám, že je to dobře, neříkám, že je to špatně. Je to přehnaný trochu, ale myslím si, že asi furt lepší, než kdyby to bylo zase přehnaný druhým směrem. No. Star Wars typicky. Hvězdní války. To je film, který naprosto a zcela jasně a neskrytě druhá světová válka ovlivnila. Imperium není nic jiného než fašismus, že jo, než prostě nebo nacismus, no, nebo tak, jako fašismus myslím byl v Itálii, nacismus byl v Německu, prostě, že jo, Hitler, císař Palpatine a tak, jo, dejme tomu, nevím, Darth Vader byl Mussolini, nevím, prostě je to ovlivněný druhou světovou válkou. Den Trifidů, naprosto jasně ovlivněná literatura druhou světovou. V podstatě až opravdu hodně daleko ta druhá světová válka ovlivnila vůbec kulturní život a tak dále a tak dále. Filmy do dneška, že jo, prostě, že jo, tak, jo, jako celkově. Byl to fakt velký šok pro lidi. Přesto lidstvo se tady z toho zpamatovalo, to samý i první světová válka, jo, byla dost velký šok. A myslím si, že kdyby byla nějaká katastrofa, jako fakt podobná jako ve dni Trifidů, že by opravdu tady byli zombíci, nebo lidstvo by osleplo a
nebo spadnul by meteorit a prostě fakt by přežilo hrozně málo lidí, dejme tomu třeba jenom milion na celém světě. Fakt prostě post-apo jak vyšitý, jak z nějakých sci-fi románů. Tak si myslím, že by to nesklouzlo k těm kostýmkům z Mad Maxe a z různých dalších post-apo věcí, že by prostě nešli tady do takovýhleho šíleného designu a tak. Myslím si, že lidstvo by zase zpátky se dostalo do toho svého toho zaběhnutého systému, jo, prostě snažili by se vrátit věci do normálního pořádku. Ovšem, pokud by si určitá skupina lidí nechtěla právě na to posta pohrát, jako je to právě v Junktownu. A s tím si pohrával můj jakoby zamýšlený román. Že jedna skupina lidí prostě vrací věci do normálního řádu, tak jak by měly být, ale pak se otrhla skupina lidí, který prostě jsou hrozní fandové Mad Maxe a vůbec jako post-apa a začali by si hrát na to správný post-apo. Žrát krysy jenom protože je to cool, ne protože je to nutný. Ale prostě začali by si hrát na takový velký Junktown. Začalo by je to bavit a prostě by tam udělali sekci tady těch jako, že by si fakt jako hráli na post-apo. A pak by tam ještě byli nějaký mutanti a tak dále a tak dále. Jako měl jsem to trochu promyšlený, ale pak mě to nějak přestalo bavit, opustilo mě to a opustil jsem od těch nápadů. Asi jsem to pak i moc trochu překombinoval. Uvidíme, třeba se k tomu někdy vrátím a třeba někdy něco takového napíšu. Rozhodně bych rád něco zase napsal. A postapo mě docela láká, jako je to moje oblíbený téma. Mám rád postapo. Tak. Mám rád zombíky a všechny tyhle ty věci, co k tomu patří. Ale nesleduju třeba Walking Dead. Sledoval jsem první řadu Walking Dead a hele, nějak mě to jako neoslovilo. No. Přišlo mi to. Já mám se seriálama docela, mnoha seriály mám takový problém, že mám pocit, že do spousty seriálů dávají hromady vaty. S Walking Dead jsem měl tenhle ten problém. Ten seriál se tvářil být drsnej, ale na můj vkus moc drsnej nebyl. Ty zápletky byly takový, nevím, nudný, dalo se to odhadnout dopředu a nebylo to tak drsný, jak jsem čekal a hlavně se to strašně vleklo, hrozně se to vleklo, jo. Když to srovnám třeba s první sérií Hry o trůny, kde ten děj jel, jako fakt tam nebylo hluchý místo a fakt to hrozně jelo a můžu říct, že tu první řadu jsem zkouknul na jeden zátah. Celých, já nevím, kolik 10 dílů. Přes celou noc jsem to viděl. A hned další den jsem si objednal druhou řadu. Tak mám pocit, že spousta seriálů právě trpí dějovou řídkostí. A to vycpávají prostě hromadou vaty, jako takový ty záběry na ty lány obilí a podobně. Teďka podobný problém jsem měl od Neila Gaimana a jsme třeba zase v komiksu, že jo? Neil Gaiman je komiksový scénárista a napsal Americký bohy. A já jsem viděl první dva díly a pak už jsem to nedával. Jako jsou tam dobrý herci, vypadá to zajímavě, ale jestliže já za dvě první epizody se nedozvím v podstatě nic, tak mě to nudí. A tam to bylo vidět naprosto, že to je natahovaný. Americký bohové, prostě samá vata. A sem tam něco, co trochu posune příběh a co vypadá zajímavě.
Myslím si, že jako asi v základě to je dobrý, ale je to natočený takovým způsobem, že pro mě je to nekoukatelný. Já si myslím, že prostě ten příběh by postačil tak na, nevím, na dva, na 5 dílů celý té série, třeba 10 dílů, nevím, kolik to má mít dílů. A snažili se to natáhnout. Vůbec se mi nelíbí třeba, že se v poslední době dělá to, že ty série jsou, já vždycky počítám s tím, že jakoby každá série by měla být něčím zakončená. Jako kdyby jedna série byla jeden velký film a na konci tradá nějaký závěr, jo? Ale poslední dobou nevím, možná je to, opravte mě, možná je to můj soukromý dojem, nebo nevím, pletu se, ale v poslední době mám pocit, že ty série to jedou jako tak, že prostě jedna série je jakoby jeden velký díl nějakýho seriálu, který třeba bude mít, nevím, 7 sérií, 7 dílů, a že vůbec to takhle jako nezakončují, no, nebo nevím. No. Nicméně, abyste to měli zajímavější, tak ještě u Miloše o víkendu došlo k objevu úžasného jevu. A to byla obří Monalíza, která byla vysekaná automatickou sekačkou do stráně. Ta sekačka dostala prostě povely, jak to má sekat, jako zmapovaný terén samozřejmě, a ona automaticky sama prostě tam vysekala obraz Monilízy, takže na to se podíváte teď. Ovšem, bohužel, točil jsem to z mobilu, takže tu Monalízu tam asi tak úplně neuvidíte, ale já to zkusím nějak vyřešit. Jo, možná tam prostřihnu pak obrázek z internetu, určitě je na internetu. Jo, takže takhle jsme se koukali na Monalízu. No, vypadá to jak od ufounu. Akorát ufouni by nedělali Monalízu. Tady takhle z toho mobilu to není vidět, ale tady v tomhle místě, jak mám prostředníček, tak tam je obří Monalíza. Pak jsem taky zjistil, že holení kostí prasete se dá pít pivo. Prostě je tak pórovitá, že můžete normálně jako brčkem pít pivo holení kostí prasete. Napij se do pusy a ukaž mi pusu, že v ní máš pivo. Nejdřív mi ukaž pusu, že v ní nemáš nic. No. A teď se napij. Jo, je tam. Sice to asi není vidět. A teď, hele, tak ještě koukněte, kde je to pivo. Tady je v podstatě u rozkroku toho kozla skoro, nebo co tam má vůbec. Teda, tam je slušný žabinec. Jako jasný, možná se na vás budou trochu koukat, že jste prase, ale jak jinak být stylový prase než z prasečí kostí? A další skvělé zjištění bylo, že když tohle děláte, tak pak z toho piva máte skvělý nefiltr. No a to by asi tak bylo pro dnešek všecko. Já jsem svůj unboxing už vypil. A teď vám pustím k poslechu svůj audiopovídkový bonus s názvem Prdel. Tak si ho užijte a těšte se na film. Doufám, že ho natočíme. No a pro příště už opravdu vymyslím nějaký solidní rozloučení, nějaký ikonický. A zítra doufám natočím další čmárení, kde vám třeba povím, na čem zrovna pracuju, nebo nevím. Tak mějte se hezky a do příště už fakt vymyslím nějaký super rozloučení. Tak zatím čus. Užijte si prdel.